Takže vítejte u druhého dílu našeho Let's Play na World of Tanks. Tu tady dneska opět s Pirobem. Dar. Čím jdem? Nevím. Vidí to tak, Na D1. že mi dochází expy. Jo, to mě taky. Potřebuju 4000, počkej, to řekl přesně. 1175 expů Já potřebuji. potřebuju ještě A přesně 3900. mám víc. Já potřebuji ještě 3900 a mám AMX 40. Abych řekl, že bychom mohli s DV2, co na to říká? D2. To já mám D1, ale. No já nemůžu D2, já nemám peníze. Já taky nemám právě na D2 peníze. Já mám elitní D1 a Mě peníze nikdy nedělali starost. pod tím se stíhačem, co máme oba na dvojce. Máme tou skvělou stíhači, máme oba na dvojce. To vím, to je úplně blbý, to nikdo nechodí. To je hned, toto je hrozné. Proto to máme oba na dvojce. Já mám vylepšenýho hodkyse, ale to dělá to lepší. A to dělá střelec na ty dvojce nabíjí snad nejrychleji těch dělostá. No desítka nabíjí rychleji. Malinovka a to je jednička. No, tak to bude něco. Oh my god, zůstávám vzadu. To nemáme. No, Takových T18. no, to je snad, aj to se mě to ještě nestalo. Amerika vítězí. Máme i no, oni mají rychlejší dělostřelec. Oni mají FTBS, to francouzský. Já se snad schovám za nějaký kamen. Já se schovám za nějaký kamen normálně a budu obsahovat normálně za tím kamenem, protože to nemá cenu, že to najdou taky po tobě. Já se jdu někam schovat. Já jdu s tebou. Já jdu, že zbraně. Já nevím, já to si stál to byl. Teď se mi to láklo. Já jsem zabil toho borca, co měl -1. Ty jsi zabil spojence. Já jsem zabil toho borca, co byl modrý. Ty vole. A to já mám -2, to se ho stává, no. Proč jste mě zabili? Já jsem ho ale nezabil. Tady nejlepší, jak se teď nebylo. Mám to teď nebylo. Jo, víš. A už prohráváme jen od 3 lidi, od 4, dobře. Oni vedou, vlastně oni by vyhráli, kdyby to bylo na čas, že jo? No, to jo. Teda když by došel čas. Tak ty vyhráli. To je blbé. To My jsme nevadí, tady nejlepší. co? My jsme tady nejlepší. Ty jsi lepší, já mám půl. Jo, a taky -1. Já to nemůžu, on zabíjel AT1. Jako taky sejmeš, jo. No tak ale byl modrý, on by nám zabil všechny klidně. Já věřím, že nás zabil všechny. No jo, no. Jo, ten jsou, T18 to je úplně tak. Ale dobře úplně to celé D1. Jo, nestrefte, jo. To tak to je rozptyle na nic. Si dělá srandu, protože... Já na něj vystřelím X-ran a já ho nestrefím. Yes! To je střel.
kulometu. Čali. Tak se mě ten kulomet začíná líbit, ale je fakt dobrý na čelní souboje. Absolutně nevím, co říká, ale myslím, že jsem mu trefil. Co si děláš srandu, já jsem zrovna na mě. Super. Super. Myslím, že pořád vyhrál. Ale to si. TTPDR kvalitet. Ach jo, abych to zabil. Já bych to určitě taky chtěl. Ale už nemám minus 1, už mám 1 kill. Ne, já mám 1 kill, ty máš 0. Ale já mám 1 kill na sebe. Nemáš, co vynuloval. Tak dobře, ne? Jaký jsem jí stíhači. Ne, máme jednoho lehký, jo. Ne, 2 lehký, kde ten se dostal? Někde je mimo radar. A můj jejich střed má minus 1. Víš, proti nám nemůže stejná nárost jako my, nemůže proti nám bojovat. Ne, hej, ale oni mají pořád dělovce, jsou pořád tu ve výhodě. Když začnu dělat Jo, a mají pak tebe. nemají už šanci, ale pořád. Oh my god, ale po Károvi. Kde byl ten Kár? Byl už na boku. Je mrtvej. Tam na boku určitě. Jde na boku. Sázím na jistotu, že naši nepřátelé jedou vždy. Že nás objíždí? Jo. Kdyby něco do toho... Ne, všichni se tam přesunout. Dobré, děkuji. Lebo tam zůstaň, to byl možná lasky. Potvrduji to, že to zamítnu. Tady je dneska musí bránit. Mně se to, nevím proč, ale hrozně trošku jako hodně seká. Trošku hodně se to seká. Ježiš. Ještě, že tak. Takže víme, kudy jedou. To je tebe. Ne, to je protivník, to je dobře. No ale jako on... Vůbec. To je dobrý, no, utopit se zrovna, když vyhrávají, tam se říká blbost. Já hlídám toho poca. Já jdu. Jak to, že nevidím jeho typ tanku? Je to Ty jsi ztratil kámoš. Nevidím ho ani svýho. Oni na nás určitě čekají. To je tým, každý se tady povraždí. Ne, ale tak já jsem to musel udělat. Nemusel se ho zabíjet. Ale on by zabil mě, já jsem to Já bych to dělal za tebe. On by mě dal, protože to byla ta 24. Teď si se tady objevit taky, je? No, mojí mě. Já 24 dám a já bych nechtěl, má 20. Jste nevím vystřelit, tak ho sejmu. Než jsem si vůbec nahoru vyjet, už je pojď. Ale máte jednou stranu, to neviděli, ne? Já už tě nevidím na radaru.
Já nevidím na radaru tebe. To nevidím. Má blbý radar. Nevidím ty botu na základě, nevidím náš. Hej, a ty 3 strany jsou dělaný z plechu? To stěče? No to nebude moc. Tady vlastně začínáš normálně. Jsme udělali estetický ústup a my 3 jsme se seskupili. No, to Kde jsou, že... Už nejsou kde na základně. já bych věděl. Jsou někde v terénu, ale kde? Jo, mám tady dva, mám tady T18 a kruizaci. Já tě nevidím na mapě, kde jsi? Jo, jednoho jsme se jmuli. Jo, super, to je další dva. Ale někdo po mě střílí. Jo, super, to mě taky, jo. To není Jaký Marko? Jo, Marcel jsou akáci, takže tam je... Jo, střelstvo mě budu, ty vole. Takže po mě bude střílet tak. Počkáme, kdy střelí. Jsou základny, co? Mám tady první na trojku. A to Já jsem tu dělal střelectvo. Já jsem tady strom a on je tady čekuje víc co základ. No jenom sazujte. Ne, ty dva už to nevydrželi prostě. Tak já budu hlídat hranit základ. Hej, dneska tady výdeň byla skvělá, co? Musíš to vytáhnout, když to stáčí. Ano. Tak, prostě. To nám bylo dělat. Máme zelenou vlajku, jo. Krutina a kde jsou teda. Je to asi hodně začne něco dát nebo ten... Umřel kdo? Neboj. Au. Což je špatný. Celui-là n'a pas percé. Hej, jsem. On décroche d'ici. A ona mě. To nedáme jim, myslím, že. Já už to nedám určitě. Tak je tě nevím. Je dopředu, jo. Teda. Já vám můžu říkám, Tě zabiju. Počkej to. Já vám můžu říkám, protože má fialovej tank. No, fialovej. Já myslel, že to je fialový. No, to je modrý. Tady, teda. Jasně. Teďka pak máš tam tuto snad. A teďka ti budu říkat, že je to fialové, tak teďka bude modrala. Ty to trefneš, ale jinak je po tobě. Jeď mu do p***y. Už ho stejně nedáš. Jinak šéfova to. Tam v tobě neví to, musíš využít, jinak na tvůj straně to máš. Máme, že se jim někdo jiný, ale Nemám, dá. už na něho namíří.
to bolelo. On tě sejmu, on měl to Já lepší. nemohu namířit, ty vůbec. Já jsem mistr dělostřelec a ostrostřelec. Čím jdem teď? Počkej. Počkej. Ne, Uečko ještě není. Já si musím říct to na to. Já jsem nic. Já jsem takový štostrýtek. Jdeme ještě jedno s tím? Jak já jdu. FTAC, jo. Já si doplním munici. FTAC vede, máš trojku nějakou? Ne. To je špatný. Tak potom vezmeme D1 ještě. Máme 3, já už vím, budeme to dělat tak, že dáme vždycky v každém díle 3 bitvy. To je dobrý, ne? Jo, to je dobrý. No nebo 4, když nás zabijou hnedka na začátku, tak se uvidí. Jo, tak teď nás to dělal hodně blbě. Najlepší dělostřelectvo. To bude na nic. Ale to je dobrý, ale pro nás je to dobrý, my vlastně máme pancíř největší, no my nemáme pancíř, ale kdyby jsme měli pancíř, tak by byl určitě nejlepší vepředu. Uvěděte, že tohle fakt pancíř nemá, když jsou to 3 plechy, 3 svařený do sebe a je to navařený na něčem. To má připomínat nějakou konstrukci tanku, ale to připomíná, ale vůbec to nemá pancíř. Já nevím, proč dával F5, abych se mohl kouknout na to, ale jinak... Rozstřelí to i T60. Jako žádná. Já ten straně, že se nám jde pancíře tam. Markant jeden. Au. A Emil to byl Vidíte? Je to na nic tak. Když ten borečný AMXkem je úplně blbej. To víš. Máte jenom tak. On l'a eu! Mamo. On les tient, les gars! Jo, teď je to mnohem lepší. Celui-là a ricoché. On l'a eu! Já si můžu vypnout, ne, no. Ten kruh ještě je úplně blbej. Joli tir! On va la voir, continue à tirer. Ils sont touchés! Marka. Munitions touchées! On les a eus! Dobře. Ale na to je tu dvojka.
Nemám to ještě Ale moc. to je trojka, tak je to dobrý. Teď má se mu nějaký No, ale T18. Teď je zřejmě T18 zezadu. Už ne. Špatně, já si mu to 18 Dobře, pokud si mě nepřijde. tajně. A bum. Policia, les gars! Il est foutu! No Mission vidíš. suivant! Ty pustí, nebo co Stej, to jo, to je dobrý. No hej, já to Pantera 3, ale to je trojka. Jsou nejlepší dvojka ve hře. A jediná dvojka, co má víc jak jeden kill. To jsou dobré, hej, teď mám obzorný tanky za první třídy. A jdu si koupit UVčko. Jo. Ne, o to stojí 42 Co pak? 000. Ale nic, tak přemýšlím, kde mám získat 42 000. Na nic, s čím půjdem? Nevím. Jdem s tou D1, Jestli- jdem s tou D1. Vybavení. Tak tohle je pěkně na prd. Ještě chybí tolik peněz na to, abych mohl mít UF 57. S tím půjdem. D1. Do jedna? Yep. Jop, tak jo. A mega tohle bylo hustý. Jsou jediná dvojka, která měla víc tak jeden kill. Tohle je špatný. Ne, to není ani trochu dobrý. Dobrý Cruiser 1, to je dvojka, nevím, ale Cruiser 1, Ne. to je 2 medium, že to. Ne, to je 2 medium. Jo, to je M2 medium. Tak tohle je dobrý, akorát jsme dole, no, jedem na bok, jedem tudy. Tam nejradši jezdím, tam mě nejvíc zabít. Já jdu do města. Já taky právě. Och jo, to zase budu nejpomalejší, ježiš, jestli bude Que le M7 spectacle commence! jak já, tak já se na to můžu vykašlat. Na C1 iGhost. Tohle to jsem za to dvojkou, to je dobrý. Nechci vyzvat na to, no. Dálnice D1. Předem. Jedu 12 km za hodinu. Já jdu 16, ale to nevím. Teď je skutečka. Tak já už je 20, ty dobré. Tamhle ten malaj. No, nejedu na něj. 16 jsem měl. 20, 21, 24. Ty jo, na 30 jsem to vytáhl. Hustý. Já ne, já si to vykoukám. 25. Jak způsob nezažil. Patří na tebe. Ale já bych to určitě dal. No já to vlastně dal, to je dál. Dám tě ze zadu. Nevím, ale to... Oh my god, to je rozvětví. Naši základny nepřátelské základny, jenom že oni se brání. Se nějak rozjel. Já taky hrozně, já jdu na to dělat to. Nebo ne za náma. Ils sont touchés!
parkám. Ty a ten Valentín nějaký dobrý, ale mají. Pamatuju, že jsem tam pár Valentín. To je kvalita sama. Číha. Čína. Jdeme v Číně. No, to je kvalita. On l'a même pas éraflé. Jo, já jsem to já nikoho neprostřelím. To se jim nachroje, když můžou jet rychle. To je zvlášť. Já na rozdíl od vás nemůžu jet ani, já nevím kolik, já nemůžu jet ani 20 M3 No, to nejede ani 20. Když je ten střílet já, tak to jsem neměl. Když jsem na něj 2. A možná ale on je dá. Teď to neumím. Než já tam dojedu, tak nás vyzabijí. Takhle se na ně musí. A vidíš, jak ti to jde. Byla náhoda, že jsem vůbec něco trefil. Joli tir. Jo, je pozad. Maršal běhají. Jo. Já to tam objeví. Já ho nevidím. Jo, on je tak tam na druhé straně, on je tak tam. Tady je někde T2 metru. 535, to je kde. Ne, není. To je 35 tady, no. Jo? Vypadá. Jak když mi to nedává ani varování. Aha, to je nízká voda. 6 km za hodinu. To je dobrý, mě to je jde. Tolik chodím. Jo, ale to zase ještě nějaká dobrá. Prozkoumávejte, já mám už teď TPM, ale už jsem zabil jedno. To jsem našel. Tamhle je. Už není. Zrovna jsem ho trefil. ale až potom dvakrát to byl mrtvý. Jo. Dáme ještě jednu bitvu, nebo to se skončíme? Tak, já bych dal ještě jednu bitku aspoň. Tak jo, tak vezmi ten tank, co si myslíš, že je nejlepší, a vezmu Dělostřelectvo a... Hej, a co když se mu Dělostřelectvo, že je nejlepší? Jo, dobře, vem si Dělostřelectvo. Tohle je prostě Lorelei 30 lamy, no to jsou lamy, to jsou Lorelei lama, ale jsi dobrý. Jako myslím, že budeš dobrý Dělostřelectvo. Jasný. Nevím, proč na to házíte jak DV2, ale to je úplně prutej tank. Já si budu vydávat za tank. Jedu s stejnou rychlostí. Ani nedá říkat tank. Stejně nevím. Tomu se nedá říkat tank, prostě to je hrozný. Tady ten Lorelei je trošku lepší. No a to trošku víc vypadá jak Dělostřelectvo. A ty nabíjíš 9 vteřin. Já nabíjím 26. To je tak fér. Víš, že ty jsi asi nejrychlejší střílející dělostřelectvo francouzsky. En avant. Já vím. Ale mám malý Ne, jak jsem říkal, střílí rychle.
Ta nabíjí 6 vteřin mezi nábojem, ale pak nabíjí 8 vteřin. To je Jasně. úplně nejhorší, co může snad být. 80. Pardon. Ale sejmoval jsem to. No já to ukonám, já teda sejmu na třeba. O. Jež kamelího. Máme M4, to nás nedaj. Pane bože. Proč máme lího? To nás pak nemají dát, jo. E8 má jednička. Svině 1. Jenom počkej, ještě na tebe zamířím. Má to nejlepší dělo. Já nezamířím, moc daleko. Já si žál netrefím. A jdu sejmout to dělo skvěle. Nie. Já. Tak jo, ať se hádaj. Jo, nestrefí F5. Takže to hrozně dlouho mě to míří. Co já? LA. Napište do chatu Alt F4. Já ho nestrefil asi opět. Centimetrů. A jede na mě Stuart. To není dobré. Matildu dáme, teda Matildu nedáme, My se takhle zastavili. já Teďka. nemůžu. To, ta teď, 50 je úplně blbá. Matildu, začal udělat ještě drifting, takže to nemůžu. Nevím na to, no. Je. Nemusíš, krabé. To je blbě, když úplně střílí celý ostřest. A to můžeš střílet trošku pomalej, ta Matilda. Já bych takový... Já jsem nebyl přímo, když ona vystřelila a zabila. Já jsem trefnul toho tanka zrovna, když ta Matilda vystřelila. To je emočná jednička. Ne, že jsi takhle emocionálnička zastavila. To nebylo špatné. No, No a opět se hej, to nemohlo potkat třeba sekundu. nebo 2. No, veď tam už ten stejný, to už je zbytečný. Tady je někde emosu má jednička. Ty vado, ten má smysl. Nevidím. Na jedničko, go, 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 neboj. Kryju tě. Já tam nevidím. Headset, no. Ty po něm. Jedu dopředu, ale... Je někdo ve městě? Já tam nevidím. M3 někoho zabil, omg. Omg. Tady někdo je. Jo,
Jo, říkal jsem to dobře. Hezký, až vypadá jak dělostřelectví spíš. A i tohle dělostřelectví, to je krásno na to dneska. Tohle je krásný závěr. Prostě jdem chtěl, ale to nemá ani jeden prostě nedá chtěl. Ten čelíček, ty. Takový chvíli, To není možný, jak mohl dát líp 3 killy. že jo. Matildu bych pochopil. A FK není Cruiser 3, dobře není Cruiser 3. Tak to si do mikrofonu. No to přeci děláte srandu ze mě a já ho trefil. Já ho neviděl. Já ho trefil. Krusina. Toto si děláte srandu. No tak nic no. Takže, Takže toto video končím, doufám, že se vám líbilo. Co děláš? co? Takže toto, dobře, ještě jedno. Toto video končím, doufám, že se vám líbilo, nezapomeňte dát like, odběr a teda. Nekomentujte to prosím vás, jo. A nezapomeňte, nekupujte si francouzský tanky. Tak na Ano, přesně.